No, tady si musím vybrat, co chci. Buď to postavit další Teamster Office, což nepotřebuju. A nechci ani teďka. A nebo vylevlovat ten edikt, co máme už jednu tu hvězdičku v něm. Nebo se vykašlat na vůba. Ale my vylevlujeme ten edikt. Dobrá, jak jsme na tom? Jo, raidy. 7900, to je krásný. Co chceme? Treasure hunt? Nebo zase lidi? Lidi máme dost teďka. Banány, kůže, ne. Nebo usně by to mělo být asi, usně. Dáme ryby, nikl a tabák, to je dobrá kombinace. Ryby, nikl, tabák. Můžu dát víc? Kolik to stojí? 2000. Můžu dát víc do zásoby. A vzdělaný asi úplně nechci. Pojďme nějaký lidi, protože tady jich nám jich chodí málo, takže cokoliv asi. Tak a potřebujeme, peníze jsou na tom jak, almanach. Ty. Můžeme něco s těma švýcarskýma brokerem? Počkej. Convincing to all adds the option to active demands, allowing you to successfully complete them. You can currently use this 0 times, okay. Když teďka vyzkoumám prohibici, budou lidi z toho nadšený. To asi není dobrý před volbama, co? No, což o to, já jsem to ještě nezavedl, ale jenom jsme to vyzkoumali. Teď to musíme zavést. Vězení musím ještě postavit, vidíš to, vězení. Vězení, government, prison, yes. Tak, kde uděláme vězení? Tady. Tady by to bylo ideální. Tady mezi bažinama, hele. Vleze se to tam někam? Uděláme vězení takhle. Asi není dobrý stavět úplně mimo. On to asi nepotřebuje být propojený, co, ale to nevadí, já tam k tomu stejně udělám cestu. Ne, nope. Už zase nevím, co jsem říkal. Tady stavíme, tady máme rybáře. To je super, co prodáváme? Peněz máme dost, peníze jsou dobrý, peníze jsou v pohodě. 19 000. A stále ta obchodní cesta jako... Já to nechápu. Sugar. Máme sugar vůbec? Je tam sugar? Nebo co to je? Sugar. No. Ale neleze to tam prostě. Daleko to není, protože vezou i věci, co jsou tam, že jo? Room třeba, který je tam daleko. Open trade screen, to je tady. Good prices. Complete trade rules. Offered signed. Room. Nevozí mi prostě. To bylo na tu prohibici. Jo takhle. to by nebyl dobrý nápad. To by lidi nebyli šťastní. To je tohle. Ale můžeme navštívit nějakou budovu s prezidentem. Pojďme navštívit, pojďme ukázat podporu. Pojďme do divadla asi, co? Tak, podpora 54%. Máme peníze? Kolik máme peněz? Plus 18 000. Máme nějaký peníze. Můžeme podplatit pár lidí. Má to cenu podplácet ty lidi? Mně přijde jako... Nice to meet you, yes, jasně. A tady jsem myslel, jestli tady nebudou nějaký... Můžeme zvednout vztahy, to je asi zbytečný. Vyměnit prachy.
Jo, my utratíme, jasně, utratíme ty švýcarský dolary a získáme normální dolary, ok, tady utratíme švýcarský, dáme, dostaneme knowledge, tady dostáneme rate pointy a tady můžeme kupovat imigranty, ale college educated, ok, a tady jsou requesty, export gold a unlock request slot, ok, to asi nechceme teďka, nebo spíš to máme, ale nedá se nějak nastavit, aby to vozilo přímo tam nebo ona. No to právě jsem hledal a myslím, že jako nedá. Tady nikde nic není. Regular control sniffer dogs decrease. No to je jenom fungování té budovy. Tak, máme 54%. Schválně jako... Hele, necháme to... Nechám... Čete, hele, to nechám na vás, schválně. Rozhodněte se vy. Upravíme volební lístky, aby byly více, řekněme, pro nás. A nebo je necháme volit svobodně. S tím, že máme pouze 54% podporu. Připomínám. Máme minus dva, za to, když to upravíme, máme minus 20% osobní zkušenost za každého občana, který volil proti nám. A což nevím, co je personal experience. Takže samozřejmě, že to nevím, tak mi to asi netrápí. Svoboda? 54 OK, myslíš? Svoboda? OK, tak jo. Tak svoboda. Tak jsem zvědav. Jestli mě svrhnou, tak jdete se mnou, hele. Tak vám to povídám. Budete mě chránit vlastním tělem před kůlkama rebelů, komunistů, kapitalistů, jeptišek a... Kdo tam ještě? Kapitalistů jsme měli. A co oni boats? To jako prodáváme, to jako vozej čluny? Hele, schválně, prodávají si tady čluny? No jasně, ty vole, on vozí ty čluny odsaď sem, ale cukr neodveze odsaď sem. Tady ho 1900. The building operates on basic settings. Supply local market. The output is decreased by 20. While this building is operational, the efficiency of each tavern cocktail. Tohle je akorát ovlivňuje taverny. Quest complete. Good job there, President. Jo, jo. Thanks awfully. Very appreciative of the help you're giving, Presidente. I tell the chaps in the club, good sorts those chaps. Just okay. Don't drink. The election is a landslide, Presidente. The metaphorical kind, not the kind that accidentally reduces. 210 volilo pro nás, 80 je naproti nám. To jde. To asi jde. To je lepší, ne, než byly ty ta předpověď. OK. My můžeme změnit nedáme zpátky svobodu náboženství. Já myslím, že tohle to máme zpátky svobodu náboženství. Tohle to je Emit Crime Safety. Je tam nějaká nevýhoda? Decrease Global Liberty. Ona nám snižuje tu svobodu, no. A celkový turismus. My to asi už nepotřebujeme, takže to změníme. Všichni mají právo volit, jasně. Milice, nechám milice, nepotřebujeme nic. Vojáci jsou... Nebo vojáci potřebují aspoň středoškolské vzdělání, ok, tak to bychom neměli moc velkou armádu. A jo, to necháme takhle, confirm changes, jop. Takže, what the fuck, Tropico je pod útokem? A to jako kde? Tam nepřesune? Wa? Halo? 210 na 80 je na paráda. Názdar, Skabo, nevítej. Musíš mít podle mě přebytek cukru, abys ho začal prodávat. Buď postav další farmu na cukru. No to plánuju, no. Nebo omez... co kdo mě utočí. Nebo omez výrobu rumu v palírně tím, že omezíš počet pracovníků. To je pravda, víš, bych mohl snížit budget. Ale, no... Jo, tady, počkej, tady útočí. Ale, jo, tady útočí. Oh shit, what the hell? Tady je 1569 cukru.
Co se tady děje? Jo, to jsou naši ty. To jsou naši vojáci, jdou do boje. Z kasárna. Ale jo, 1569. 1600. Cukru je mraky. Není důvod, aby to vozili všechno do toho. Cukru je strašně moc. Teroristi zautočili na cirkus. F. Kde jsou rebelové? Mi poškozujou... According to El Presidente, this was the single greatest and most unforgettable political victory in Tropico's history. Okay. But we are sure the palace is just being modest. Evidentně musíme postavit tady strážní věže. Mezerník. Hele, hele, naše armáda. Bacha, bacha. Okay. Elitní komanda. Ještě kam běžíte? Tady útočí teroristi, ne? Můžu je označit? Nemůžu. Okay. Všichni jdou do Creamery. Pěchota, squad members, barracks, Creamery. Tam je to možná... Co znamenají ty šipky? Já bych si měl zopakovat ten... ty tutoriály na tohle, to si nepamatuju. Je mi super, jak každý ten dělník má ty hadry speciální pro to. Okay. Allies declares an embargo on Tropico? Co? Kde? Allies declares an embargo on Tropico on trade... Ah, okay, tak... Asi mi to... by to... A proč furt máme ten quest na to teda, ale to mi teda řekni. Asi to bude chtít víc kasárna, protože... OK. Počkej, a jo, barek stojí. Tady uděláme další, tady se krásně vlezou další. Naproti cirkusu. Tady nikdo neutočí? Tady nikdo neutočí. A jak se to teda... Normal defense priority? High priority? Oni jsou zase tam! Oni se nemůžou... Oni se nemůžou rozdělit? Engage attackers. To už je moc dlouho, co jsem hrál ten tutoriál na tohle. Nazdar Norte, vítej, vítej. Ten cukr, ten mi furt teda jako... Jo, oni jsou tady. Oh, oh, shit, oh, fuck. Oh, wow, Vietnam. Se prohodili akorát tady. Někdo na nás zautočil teda. Oni je tady docela dost asi, říkaj, kde jsou? Tamhle jsou. Oh, wow, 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 wow. Ježišmarja. Tady vůbec není. Lidičky, rychle tam běžte pracovat. Máme nějaký nezaměstnaný? Máme nezaměstnaných. Středoškoláci můžou vybojovat. Kolik jich tady, mě přátel? 4.
A ještě věže by to asi chtělo, co? U vězení určitě. Oni mi zautočili na moje kasárna. To si dovoluje hodně teda. What? Sice ho máš hodně, ale ne přebytek, stále ho si jej zpracovává, takže raději hradila rum, který je dražší. No jo, ale to pak argumentuju tím, že v předchozí, na předchozím ostrově jo, určitě no. Ano, vyhráváme válku, ano. Kde jsou ty lidičky, co tam mají střílet a... Na předchozím ostrově jsme měli... Je tohle to jako, že to je cíl těch... Jo, už tomu začíná možná trošku rozumět. OK. Tohle to jsou nepřátelské skupiny. Tady ta značka znamená, že to je cíl jejich, že na to budou útočit. OK. A my můžeme zvednout prioritu toho cíle, jestli ho chceme bránit. V kasárna, nebo kam chceme poslat vojáky prioritně, vítězství, yikes. A my můžeme tady u kasáren nastavit těm jednotkám, který pocházejí z těch kasárna, nastavit, jestli mají bránit ty budovy, ty, které jsou označený tím útokem, anebo jestli se vydáme na protiútok v podstatě, nebo útočit rovnou na ty. Jo, já bych argumentoval, že na předchozím ostrově jsem měl daleko menší tady přebytek toho cukru a stejně to vozili do toho. Víš, takže nevím právě, nejsem jistý úplně. Uděláme další cukrovou tu, no. Plantáž. Ježiš, podpora jenom 37%, doufám, že nebudou volby. Tak, to se povedlo, to jsme se ubránili, postavte to znova, výborně. Máme 3 kasárna, tak to je krásný. Je takhle, už asi chápu, jak to myslíš, tím pádem nevím, jak to vyřešit. Přesně tak. Jo, oni prostě vozili část, tady je spousta cukru, spousta, 760, to je mega cukru, to je mnohem víc, než jsme měli na předchozím ostrově. 900 tisíc cukru a v tom je 2000, tady je 2500 a oni to vozejí prostě automaticky všechno do toho a dřív než to odvezou sem, tady není žádný cukr. Přitom se tam dostane sýr odsud, přitom se tam dostane ty čluny tam byly odsud, takže dálkou to není. Podle mě to tím, že to je blíž. Jo, jakože tahle surovina, ten cukr, takhle. Ty čluny, které se vyrobí tady, jsou primárně určený na prodej. To znamená, ta surovina nebo ten produkt nemá kam jinam jít, než do toho doku. Kdežto ta surovina, která se vyprodukuje tady, ten cukr, má dvě možnosti kam jít. Do destilérky a nebo do doku. A vzhledem k tomu, že ta destilérka je mnohem blíž, tak asi má prioritu. A vozí to všechno tam, než aby to vozili sem. A já nevím, jak to změnit. Všimnu si, že to nebyly rebelové, ale spojenci. Já jsem vůbec neviděl, která by je, takže ne. Ale asi to dává smysl, když mi vyhlásili embargo. A že máme tak nízký vztahy. Nemůžeme nic z tohohle, z toho. Proč nemůžeme nic z těch věcí? Expel. Nemůžeme nic. Tady nemůžeme dělat nic. Nechápu. Ten broker, co si tam... Boost your support, increasing the personal experience of all tropicans. Yes! Ale jste to 7500. Ouch. A můžu to refreshovat. Aha, to jsou nabídky, to jsou služby, které on poskytuje. Unlock the newspaper that otherwise cost, to jsme udělali. Penal call, to nechci. Image campaign bychom mohli dát. To můžeme dát 7500, to tam jen tak nebude, nám zvedne. To dáme, proč ne? Yes. Schválně, jsem zvědavý, co to udělá. Zkoušíme, testujeme. 20%, cool.
Můžu tady změnit něco? Monokultura, multikultura. Decrease the efficiency by 40% the plantation does not decrease the fertility over time. The plantation gets 10% efficiency for the plantation of insanity. Building destroyed prison. Ah. Shit. Presidente, the workers have a request. They wish not to work, but that is impossible. So, they also have a backup request. Prezidente, zaměstnanci mají požadavek. Nechtějí pracovat, ale to je nemožné. Takže mají druhý požadavek. Okay. Možná, teoreticky, ale... Jo, s tím cukrem. A... Že tady málo lidí, ale tady je hodně lidí. Tak jako by to nestíhají vozit tam, tak to radši odvezou sem. Jo, rum sem vozej, takže to je v klidu, ale... A my máme spousta tady těch Teamstrů, tak v tom by neměl být problém. No nevím, no a postavíme další Teamster asi. Kolik máme lidí? A, nemáme. Shit. Nebylo to tím, že v té destilerce máš nastavený velké množství na skladnění? A kde se to dělá? Tady je akorát přepnutí na tohle 100 a to... tohle je normální, co teďka běží, a tohle je, že budeme zásobovat místní trh, takže výstup z té destilérky je snížen o 25%. A zatímco tahle budova funguje, tak efektivita každé taverny a koktejlového baru je zvýšena o 10% na středním rozpočtu. Takže tady to nic neovlivňuje. S čím to možná bude ještě. Ale to by byl bug v tom případě. My jsme zvýšili v podstatě, nebo snížili spotřebu cukru. Jo, na ten samý obnos rumu, co vyrábíme, jsme snížili spotřebu cukru o 25% díky tomuhle. Tím pádem toho cukru nespotřebávají tolik. Ale oni ho sem furt vozej, jako kdyby ho měli spotřebovávat. Ale to by tady furt bylo šílený množství toho. Ale uděláme ještě tohle z toho. To jsem... upřímně zvědavý, jestli to nějakým způsobem to ovlivní něco. Homeless poor, ok, musíme postavit nějaký baráky. Sakra, tady jsem mohl postavit velký park, to je jedno, děláme takhle. Raid complete, peníze, lidičky, dobrý. Co raidy, ještě tam máme nějaký, ještě něco dělají, ještě raidujou lidičky, dobrá. Folkstrum do zbraně. To znovu budování budov je pěkně drahý teda. Ty. Potřebuji něco pro ty středoškoláky. Jsem chtěl stavět pěstování toho. Pěstovat tabák a dělat ty doutníky. Jo, to je ale jinde. Proč to není podle abecedy? Tabák. Tabák. Tady asi ne. Ale... My těžíme to uhlí, sakra. Yes. Child allowance reach level 2. Jak? Jako samo od sebe, nebo co? Evidentně, samo od sebe. Jo, a měli bychom dát tu... abychom se pohnuli někam, to je hlavní quest totiž, a my se nehejbeme. My furt stojíme na místě. Takže dá tu prohibici. If you want to improve...
To by mělo snížit podporu nám. A my máme ten důl už na uhlí. Takže já můžu postavit elektrárnu mimochodem. Jo, snížuje se nám ta podpora. OK. Power plant 6000. OK. Yes. Bye. 12 000. A tam budou pracovat just one more term. Tam budou pracovat ti, tam budou pracovat ty středoškoláci. Tak. A budeme potřebovat ještě ten tu substation určitě. To nebude mít takový dosah. Urban development has ended, ok. Ale podpora trošku stoupla zase. Ok. Bude mi to zase, no. To zvedne kriminalitu, by mělo teda teoreticky prohibice. A jak to, že mám už ty? Což jsou pryč. Středoškoláci. Pineapple 2000. Jo, my prodáváme vlastně ty věci z těch raidů. Uvidíme schválně. Já si myslím, že to bude tím, že tady je málo Teamstrů. Ono, když zvedne... Raid complete, jo, ok. Když zvednu, když snížím budget destilérky, tak to neudělá to, že tam bude proudit méně cukru. Cukr tam bude proudit furt stejně, ale budou méně vyrábět toho rumu, jo, to je ten problém. Postavit divadlo, postavit hasičskou stanici. Nemáme hasiče, takže postavíme hasiče určitě. Postavíme hasiče, to potřebujeme. Public services, fire station. Yes, děkuji. Čtyři high school. To se hodí. Tři college, wow. Jsme zachránili na tom raidu. Fire station. Tady to vypadá, že by to... Jo, na to potřebuje cestu. Aha. Zrada. Tak to uděláme takhle. Budu muset objíždět celý, ale... to není jako úplně ideální. Sheet. No jo, co se dá dělat? Tady ty slamy zbouráme. Nebožáci, běžte si bydlet někam jinam. To by mělo být spojené? Yes. A ještě to spojíme... Takhle. Yes. Tohle funguje, ale nikdo tam nepracuje. Protože nemáme ještě a nemáme ani uhlí dostatek. Jo. Okay. Ale schválně, v doku. Je cukr? Není cukr. Fuck. Ty můžeš zakázat pracovné... pracovní místa primo v... Pracovní místa přímo v destilérce. Jo, já vím, no, můžu vyhodit a ty místa zakázat, ale to jakoby to ovlivní produkci rumu, že jo? To neovlivní množství dovezeného cukru. To je to. Myslím, že problém není v destilérce, problém je v těch Teamstrech. Tohle co zvedne kapacitu to, jak oni převážejí, o 50%, ale 5% nákladu, nebo přijdeme o 5% nákladu. Já si nikdy nepamatuju, jaký s těma máme vztahy. A nevím, kde to je politik tady. Kapitalisti nic moc, militaristi super. Okay. Kapitalistů ale máme hodně tady u nás. Zkovaných kapitalistů máme dost.
My to asi musíme trošku ty kapitalisty polepšit. Měj se hezky, Kargamane, děkuji. Díky, že jsi tady stavil. Zase někdy. Čau, čau. Tak když budeš produkovat méně rumu, tak pochod se dojde k doplnění cukru na 7,5 tisíce a pak už to budu muset posílat do přístavu. No, to jo. Shit. Ono to k tomu dojde tak jako. Můžeme přepínat mezi destilerkama, to je dobré. Když zkusíme obchodovat cukr. No to je import, to nechci. Export. Jediný export je tohle. Schválně, jenom jakože test. Tohle je stále bez elektřiny, dá se nějak zobrazit, jak jsem na tom s elektřinou, kde je. Electricity? Jako fakt. Bude to stačit postavit tady, nebo musím tady, a radši tady to postavíme. Pro jistotu. Jak jsme na tom tady? Dobrý, uhlí dost. Jo, a ty schválně, vozí všechno uhlí sem, anebo vozí i nějaký sem? Tady nic není, ne, no, to musíme nechat otevřený chvíli. Oni už tam dojedou. A jestli tam bude nějaký cukr, tak můžeme sledovat. Tisíc se mi nechce platit. Custom office, máme nějaký od něj request od penultýma, export gold, have custom office. Takhle, máme nějaký nezaměstnaný lidi, 9. Nevzdělaných, ok, co s tím můžeme dělat? Počkej, kolik máme příjmu, 8000. Co můžeme dělat s 9 nezaměstnanýma, co potřebujeme tady? Jídlo je v pohodě, overall happiness je v pohodě, co nám schází? Víra, housing, jak jsme na tom s homeless? Jesus, fuck! Well off, jsou všechno well off, or better, musíme bank housy. Máme takových bezdomovců. Proto máme nespokojenost s náma, ty bláho. Ještě jednu postavím někde. U cirkusu, tam se bude bydlet dobře. A můžeme postavit? Grocery? All happiness values. All happiness values to zvyšuje. Jak to vypadá ta budova? To tady nemáme nikde, ne? To je další věc, která mě vadí, že vy nevidíte tady zvýraznění, jak třeba v City Skylines, tam je to suprově. Jo, že já nevidím, jestli už ji tady někde mám. Tady mám, ne, to je ono? To není ono. Je to ono? To je Basgoreáš. Počkej. Tady je Basgoreáš a tam byly zastávky. Tady je zastávka. A to jsem tam dělal já. Pojďme udělat zastávku tady. Ne, tady je zastávka. Aha, ok, tak jsou tady zastávky, tak je to nastavený. Protože to už tady je od začátku. Tak v pořádku. Yep. OK. A grocery, asi nemáme co žádný ten obchod. Ne, tady máme, to je ono, grocery. Yes. Tady máme jeden, OK. Tady postavíme druhý. Oni to po nás vlastně chtěli. A tady žádný nemám. Ne, bunkhouse. Takže postavíme druhý.
Overall happiness. Je tady úplně. Proč? Kurňa. Jaký hezký místečko. To je jedno, už to tady udělám. Ještě že to jde. Pam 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 pam. Počkej, cukr. Ne, maso, něco koupili. Maso, kukuřice. Tady cukr nebude. Tady můžu nastavit tomu kontroly a snížit, zvýšit rychlost. Rum. Ty vole, ale rumu máme dost, sakra. Prkna. Klády. Prkna hnedka zmizely, what the hell? 23 tisíc, no. A jenže kdyby se tam prodával veškerý ten cukr, co tady máme v těch destilérkách, tak jsme... Možná nikdo nekupuje, já nevím. Hele, elektřinu máme a rádio běží. Cool.